Čepér, zdraví ti Nero a já vás vítám u dalšího videa na mém kanále. Dneska budu hrát za chůvu, která se bude starat o prokleté dítě. A asi první věc, co bych tak mohl říct, je to, že je čas na to jít spát. Ale dítě trošku odplouvá a ptá se mě, je to opravdu to, na co myslíš? Nope. No, o tom se v dnešním videu přesvědčíme, každopádně budeme se muset postarat o tohle dítě, které bude asi trošku prokleté a budeme muset zůstat trošku při kontrole, abychom o sobě věděli a doufám, že to tedy přežijeme ve zdraví a jo, doufám, že to přežijeme, protože jestli ne, tak už chůvu nikdy znovu dělat nebudu. Každopádně, dámy a pánové, budu moc rád, pokud tohle video podpoříte lajkem, co říkáte na hranici 1500 lajků, dáme to, dejte tam teďka urychleně like, no a jestli mě nesledujete na mém Instagramu, hodně tam urychleně follow a my jdeme na placák a jdeme na tohle video, nebo spíš jdeme se postarat o tohle dítě, které nevím ani jak se jmenuje, doufám, že vám řeknu aspoň jméno trošku jakože v průběhu toho děje, jo, jestli ne, tak mu prostě budu říkat Alfons. 3, 2, 1, teď. Komando! Komando! Jestli chceš, tak mě můžeš podpořit zakoupením členství, které máš v popisku tohohle videa. No nic a užij si tohle video. Jo, jinak jsem zapomněl říct, že hra se jmenuje Baby in Yellow, dítě v žluté, takže to bude asi žlutý dítě. O, zdravíčko, zdravíčko kamaráde, jak se jmenuješ? Ty máš tak zatraceně hustý oči a vypadáš jak mimozemšťan. Sakra, jsi plešatý jak bejr, no to je, No, já se tě vezmu kamaráde sebou a hele, víš co, bojíš se koukat zatím na televizi, teď chci prolézt tenhle barák. Sedni si, ježišmarja, jsem se pobouchl nechtěně. Kam mám, jo, mám nakrmit to dítě, okej, okay, to je ježiš, já jsem tady mlátím ty vole vozdi, sakra, promiň kámo, že ti nebude bolet hlava. Ježiš, sorry, to nechtě, mám tě nakrmit. Kde je kuchyň? Tam je zamčeno, tam asi nemůžu teďka. Počkej, takže já tě tam možná vrátím zpátky. Tak, a jdu pro jídlo. Okay. Jdu pro jídlo do kuchyně, která je tady koupelna. Kuchyň bude asi možná tady, doufám. Kaž, open door. Jo, to je naše kuchyň, super. Chci se to tady bude strašit, jo, kdo tady bude strašit. Mlíčko. Dobře, jdu tě nakrmit, kamaráde, jdu tě nakrmit Alfonzi. Jo, budeš Alfons, pro tohle video budeš Alfons. Jo, ty že máte se šťastný. Když to je tak creepy, pane bože, to je tak extrémně creepy. To vypadá jak úplná panenka, ty vole, zračkářství, která by měla strašit. Každopádně pokakalo se to dítě. Ježiš, fuj, ty smrdíš, kamaráde. Já ti musím vyměnit plínku. Vím, že tady je ta měnící místnost. Jo, takhle. Já hodím zpátky do židle. Já hodím zpátky tam. Vezmu tady plínku. Já tu plínku vzít ani nemůžu, a to dítě tam sakra musím položit. Přestaň plakat, ale jak jsi veselé dítě. Ty mě tak krásně usmívá. Jo, ježiš, sorry. Sorry, kámo. To jsem nechtěl. Vezmu si plínku, takhle. What? Počkej. Kámo, jak jsi tady teleportoval? Já ti chci vyměnit plínku, ty vole, a ne, aby se tady se mnou takhle hrál. Nahoru půjdeme až potom. Kamaráde, vůbec, takhle se tady se mnou nebudeš ty vole zahrávat. Já ti chci vyměnit plínku v pohodě. Tak, dobrý, už jsi tady. Tak, no jasně, paráda, a teď mám si do postele. Tak pojď, kámo, tak pojď. Přestaň brečet, beru tě do postele. Co je tady? Tady je zamčeno, taky zamčeno, takže tady budeš mít pokoj. Jo, jasně, je to tvůj pokoj. Kam tě mám uložit? Tady tě mám uložit takhle. A počkej, musím tě trošku ulepit, trošku tě tam musím uvelebit, aby tam trošku, no už tě vzít nemůžu, nevím proč. Tak jo, zhasnu světla. A mám být tady s tebou nebo ne? Jako, že bych tady prostě tebe koukal třeba, jako, asi ne, co, já jdu koukat na televizi, ty bych spát a jdu koukat na bednu, jasně, přesně tak, jak jsem si myslel, běž se jdu na gauč a koukat na televizi. A teďka možná přijde to právě ořechové. Tak, chill out on gauč, jdem koukat. Nevím sice, na co jdem koukat, to možná budu dát nějaký pořad. Ale spíš to vypadá, že jsem možná unavený, že se mi zavírá trošku oči, jo? Přesně tak. Ne, dítě se probudilo. Dítě se probudilo. Sakra, co mám dělat? Co mám dělat? Co mám dělat? Dítě se probudilo. Vypadá to, že možná, že asi má hlad. Nevím, jak otevřelo dveře, ale. Počkej, co? Kde je to dítě? Brácho, jak ses tady dostal? Pane bože, ty vypadáš jak nějaký. On vypadá seriózně jak Mr. Yoda. Tak ho tě budu zpátky do postele, kámo, vůbec tady se nebudeš ty vole teleportovat, jsem tady já. Se teleportuješ tady, máma ty vole bude s tebou, tak? A vůbec, zavřu dveře a spí, jdu koukat na televizi. Okay. Jakže, kámo, proč si furt otvíráš dveře? Ježi, jo, jasně, já to chápu, ale, no tak prostě to musíš přežít, no, musíš prostě zvládnout, že takhle. Žádný, jestli se ty dveře otevřou, tak mizím, už se to zabít v pohodě, můžu koukat, konečně koukat na televizi. Tak, já se sednu a jdu si dát 20, možná 30, já si myslím, že za chvilku to dítě se zase probudí. Ty vole, pára to, že ne. Noc číslo 2, dítě, koukej, podívej, vypadá to vtipně a já říkám, já jsem ti říkala, nebo říkal, aby si to nedělal. Kde mám své dítě? To kouká, ty koukáš na hororové pořady, sakra, brácho, tady vůbec, na to se koukat nebudeš. Get battle from fridge. Dobře, tak já jdu teda do kuchyně. Někdo zase světla, zase se spokakalo, to je taková klasická rutina prostě. To je úplně extrémně klasická.
Hej, kámo, viděl jsi to? Viděl jsi to taky, nebo se mi to zdálo, jako, že tvoje spodňáry právě si prostě řekli bye bye a odešli pryč. Já mám jako, já mám jít jako vážně chytat jeho plínku, jako. Hele, už jsem otevřela, konečně dveře jsem otevřeli. Tady jsou. Hustý talisman, ten byla teďka nebudu. Že, tak já ti jdu dát zpátky ty spodňáry, doufám teda, že to, že tam budeš, že se neteleportuješ zase pryč, jak máš ve zvyku, tak. A jdeš spát. To dítě prokletý, to dítě 100% prokletý, už jenom to, že tady koukalo na hororový pořad. To dítě je sakra prokletý, ještě k tomu, už jenom, dámy a pánové, už jenom to, že má rukavice, ono má sakra rukavice, jak kdyby si šlo hrát normálně někde se sněhem. Tak, a běž spát. A jdu koukat na televizi. A neskouší se probudit, neskouší se probudit, prostě spí. Tak, já se sednu a jdu koukat. Jdu dokoukat to, na co ty se rozkoukal. OK, to byla docela rychlá noc. Dobrou noc, sladký sny. Já ti ukážu svoje sny, říká dítě. To zní docela hororově, takže jsem zvědavý, jaký sny bude mít. Nevím, proč jsem vždycky tady, jakože to. Já mám jí koukat na televizi. Ne, já se dítě koukat na televizi. Pane bože, proč sakra se zrovna musel to dítě probudit? Tak, naschvál. No, co chceš, co potřebuješ? Jo, chci tě jako, pochovat, jako pohíčko, OK. Jo, že mám zavřít dveře, dobře? Tak. What the fuck? Fak, nakrm mě, koho mám nakrmit, sebe nebo to dítě? Asi to dítě je fakt prokletý. Nakrm to dítě, ty monstrum, ale kde je tady, počkej, já musím jít rychle do kuchyně. Pane, možná tady vše je popráskaný, ty vole, až tady přijde majitel, tak bude naštvaný na mě ještě. Feed me, okej, okay, já ti nakrmím. Okej, okay. Nevěděl jsem, tady máte tajný vchod. Pick up battle, dobře, tak já vezmu skleničku a nakrmím své dítě, nebo ne svoje dítě. Sakr, ono mi zaslo. Co si děláte stranu, že ono mi vážně zaslo světla. A začalo what the fuck, prostě se teleportoval? Najednou těmihle dveřmi, které vypadaly, že jsou vchodové a dítě najednou tady posadil, mě došel a se dítě nakrmil místo mě. Počkej, nejde někdo, nejde někdo, ale mě to ne, já to chci ještě jednou, já to chci ještě jednou. Hele, tam už se, já už to nemůžu dostat, já se to chci zkusit ještě jednou, že bych prošel prostě ještě jednou na tu druhou stranu a teleportoval se tady. No to je, to víc, tak se nakrm. Dej si do nosu a jdeme vyměnit plínku, protože zase se pokakalo, jak ty máš ve zvyku. Tak, sedni si, jestli zase to, ne, ne, ne. To dítě se zbláznilo. To dítě má otočenou hlavu, víš co, brácho, tak já běžím. A tak ty si tady buď, já běžím pryč. Já běžím rychle pro táty talisman. Tak, a jdu tě, rychle, vem se. Ono se, jo, mám jako exorcizovat to dítě jako nějaký ten, jo, vy míte žábu, jako tady měl rozjet nějaký ty zaklínadla prostě. Dobře, tak jak chcete. A samala kamana, ne, ježišmane, mi to spadlo. Klid se, démone. Ježišmane. Dítě odletělo do zdi. Sakra, takže to je nějaký posedlý dítě. Ježišmar, ty vypadáš tak roztomilé. Ty vypadáš tak roztomilé, jako by se nic nedělo. Víš co, tak já tě zpátky do postýlky. A budem dělat, jako by se nic nestalo. Jako by se vůbec tady nepostavilo a neotáčelo hlavou a neházelo tady 360. Víš co, já ještě jednou, aby se jako probralo. Tak. Jo, ano, aby se jako probral, tak jsem ti dal takovou jako výchovnou vozeď, jo. Jako většinou jsem třeba výchovna na zadek, ale já jsem dělal prostě takhle výchovnou vozeď, jako jo. Aby se jako probralo a už tady nedělalo žádný čurbe a žádný problémy, jo. Vezmu tě do postele. Já ti chci uložit ke spánku. Dobrý, tak to udělalo za mě. Halo? Proč jsou nějaký bodláky? No jako ne, že to dítě to udělalo jako za mě, to jako, je hele. Máme rozbitý ten vypínač světla. Nevím, kdo to jako dělá, jo, někdo asi prostě tady se mnou hraje, nějaký duch. Ale tak já budu teda uložit ke spánku, jako když to dítě to... Je, yeah, čau. Můžu k tobě? Je, ono odletělo, kam se odletělo? No, abych řekl, že odletělo do pekla. Dobře, já jsem asi odletěl s ním. Good night, baby little. Jo, jinak by the way do komentářů napište, jak by se mohla jmenovat ta holčička, sakra. My jsme v úplně stejném baráku, takže ono to vypadá, že tentokrát si rodiče možná udělali holčičku, anebo, já bych měl vzít asi telefon, já ho radši vezmu. Hey you, I'll be out for a few hours, so make sure you keep an eye on baby Lirius and I should be home around 7. Že přijde kolem 7, takže mám dát na ní pozor prostě. Holčička, nebo tentokrát je to prostě holčička, vypadá to jako chluk s parukou a kouká na mě úplně naštvaně. A jmenuje se asi Baby Lirius. Já mám najít masku, kam ti můžu dát, víš co, hele. Já ti zatím položím tady, zůstaň jo, zůstaň, že bych ji hodil nový spojáry, ne, potřebujeme najít masku. Jakoby, jak si tu hru pamatuju, tak fakt jsem zvědavý na to, jestli ta hra bude stejná.
nebo spíš na stejný princip jako ta předešla, co jsme spolu hráli, ale to si myslím, že doufám, že ne. Oh, tady je maska. Tady mám sakra masku. What the fuck, však to vypadá, kdyby to kdyby měla být nějaký sériový vrah, sakra. What the fuck? Fakt vypadá jako nějaký sériový vrah, který by tak fuku normálně, jak jmenuje Jason, prostě s mačetou by nabil prostě na lidi u jezera. What the fuck? Okay, mám vzít battle flašku z lednice. Takže samozřejmě zase prostě mám ji nakrmit a prostě postarat se o to dítě, než přijedou rodiče. Tady máš, o. Čak, chceš fuj, ty jsi pokakala. Já jim musím dát nový napy. Je normálně Spider-Man. Ne, počkejte, já to musím odložit. Ne, proč tady dala bývala a je na stropě? WTF, jak se udrží žalka? Co to kurva je, do prdele, dámy a pánové, ne, já jsem z toho teďka extrémně confused. Nepobírám, jak se to dítě dostalo sakra na strop a hodilo tady tebe, fuj. Tak já jí hodím nový spodňáry. A mám jí vzít do postele. Promiň, že jsem tady s tebou takhle smešnul vozeď. Máš strašně hustý kukadlo, holčičko. A tvůj pokoj. Ale tady jsme minule nemohli. Tady to jasně. Tady je tentokrát nějaká pracovna. A to vypadá jako to dítě žlutý. Good night. To vypadá jako to dítě žlutý z minulého videa. Hlavně oni to takhle poupravili, takže to je super, to se mi líbí ty krásy. Tady tohle je pokoj, tentokrát je růžovej, samozřejmě, tady mám hodit dítě. Jo, mám jít tam hodit i medvěda. Tady máš medvěda, mám zhasnout a jít koukat na televizi. Ne, já mám jít hrát hry na počítač. Oh shit, konečně. Jdeme hrát nějaký gamesky na počítač, dámy a pánové, jdeme se do toho dostat. Já nemám brýle, sakra. Dítě se probudilo, to je první věc. Já jsem si nestihl ani nic zahrát. Neměl jsem na sobě ani. Hej, já mě vezmu baseballku, jestli mě bude srát. Dobrý DX Racer. Dobrý, tak já jdu pro to dítě. To dítě si ze mě dělá prdel. To dítě pořád bere mývala. Kde je sakra to dítě? Čau. Na co koukáš? Jak je na těmi rukami? To je kurňa dobrá hra. Pojď se mnou. Přestaň brečet. Já tě vezmu zpátky krásně do postele. A no, půjdeš spát prostě. Já si chci zahrát na... Ježiš, promiň, že se mu takhle mlátím. Tak. Vypnutí světla, zavřu dveře a dohra na počítač. No nic, jdeme na to, night one. Jdeme se na Baby in the Yellow. Press any button. Já to usínám. OK. O 2 hodiny později. To je to dítě, samozřejmě, to je to dítě, jak jsem, sakra, to je tak geniální, prostě, já jsem hrál tu hru normálně s vámi a teďka je prostě hraju tady na počítači, to si děláte prdel, prostě, to je sakra, že to tomu týpkovi nepřijde divný, sakra, že to, že ve stejný baráku, kde se to odehrávalo. Čau? Skoukáš? Však tam nic nedávaj. WTF? Sakra, ty jsi blázen, holka. No víš co, já ti vezmu battle. Já ti vezmu... Ježišmarja. Ona mě zamkla. Dobrý. Je, jsi tam. Super, aspoň tě nemusím přenášet. Hele, kde máš ale mývala? Kde máš sakra mývala? Holka modroka. To fakt nic... Ježiš. Jsem z toho až pozrala, sakra. Tak já jdu přebalit. Op. Vezmu ti nový spodňáry. Ježiši. Hej, dej mi to. Dej mi to, sakra, do prdele. Fucking mýval. Zatracený mýval mi ukradl spodňáry. Kam zdrhl? Kde je ten mýval? Já ho mám prostě chytit, já nevím, kam utekl. Hele, tam jsou. Počkejte. Z druhé strany. Můžu tam dostat? Nemůžu. Počkejte, já musím rozsvítit. Tam někdo furt... Nemůžu. Já zavřu dveře. Tam jsou ty spodňáry, já je potřebuju. Proč tam byl pták, kurňa? Ty kokos, dámy a pánové. Change baby lirio. O, ty seš tady, fuj, ježmada, ty už smrdíš. Guys, tahle hra je tak zatraceně kurňa dobrá. Já s ním mám úplně dobrý pocit, takže 100% jí podpořte lajkem a prostě užívejte si tohle video jako si ho... What? Co to sakra bylo? Halo, chápete mě? Chápete to někdo nebo ne? Já to třeba vůbec nechápu. Promiň, že se mu takhle mlátím. Já tě vezmu krásně do postele a jdeš spát, holčičko. Tak, budeš chtít tedyho? Jasně, chceš tedyho, tady máš tedyho, víš co, já ti tam. Já už tě nic házet nebudu, nic nemůžu, já tady zhasnu. No a víte, co teďka přijde? Ano, ne, tentokrát jdeme koukat na televizi. Co se tady děje? Já nevím, kouká si na můj let's play týpek. Úplně to nevypadá, že jako by něco hrál. Spíš vypadá, že fakt koukal na můj let's play bez webky. No nic.
Já jdu koukat na televizi. Jdu si jdu na gauč a jdem koukat na bednu, guys. Čau, brácho. Co kurňa, já to nechápu, proč tam sakra vždycky vyskočí plišový mýval. Teď jsme asi usli nejspíš a už by možná někdo mohl být konečně doma. Dobré ráno, já mám jít za Babyliriusem. To dítě se nemůže být Babyliriusem. Všude je zavřeno, nevím kdo zavřel. Jo, Babyliriusem potřebuje, tak tady máš. Počkej, kde máš tedyho? Já si ho vezmu sebou toho mývala, já mu totiž nevěřím. Ale nikdo volá. Já dostávám sakra husinu, to je jedno. Ale beru si sebou toho zmetka, protože... Doufám, že se prostě všechno... Kurňa! Hoří! Ježiši, hej, proč vás tady tolik? Sakra. Do prdele. Hele, Teddy způsobil požár. Teddy je zlej Teddy. Já zase nepamatuju, co říkala, ale Teddy je zlej Teddy, sakra. Teddy je ohořelej Teddy. Ježiš, mankote. Tak já jdu hodit Teddyho. Doufám, že nebude vadit. Kurňa! My máme tvé dítě. Kurňa, oni mají moje dítě. Baseballka, jdem ho dobít. Počkejte, já tady mám fightit? Já mám prostě vyfightit. Kurňa, oni mi ukradli dítě. Chápete, co se děje, že oni prostě ukradli moje dítě, nebo ne moje dítě, ale prostě... Kde jste, hajzlové? Sakra, tady akční písnička, ty vole, jak z filmu. Bum. Mám zastavit rituál. Jak mám zastavit? Ježiši, mankote! Do prdele! Cože, prosím? Proč tady sakra dělá nějaký rituál, ty vole, nad stolem? No, barák je úplně zdemolovaný, jak kdyby tady ty vole byla nějaká party. A do toho si mám teďka jít hrát prostě s dítětem nějaký hry, tak já vezmu a jdem hrát hry. Ježiš, sorry, že se budu tak mlátit, tak jdem asi na počítač, nevím, co se tady sakra děje, ale jdem si zahrát na komp. Play games with... Jasně. Jo, aha, tady. Já si sednu a jdeme hrát spolu hry na počítači. Vidíš holka? Tohle byl tvůj brácha. Máme doma. Máma je doma a máma nepobrala, co se sakra stalo. Tahle hra dostala halloweenský update, takže jakoby jsem v roli chůvy a je na čase jít do postele. A tam mám halloweenskou výzdobu, sakra. Ježíš, to vypadá mega cool. Počkej, já můžu otevřít dveře, ale ty duchy nebo něco z toho, ty dekorace zí nemůžu. A tady je i dokonce basketbalový koš, ty kokos. Počkej, čau šéfe, můžu tě vzít? Jo, ty chceš asi napapat. Víš co, hele, zatím tam chilluj a já tady jdu jako pojel tom baráku. Je tady záchod. Tady jakoby nic moc se tady jakoby nezměnilo, jenom jsou tady prostě dekorace, tady je zamčená dětská krabice, ale moje dítě sakra chce je v první řadě napapat. O, to jsou nějaký kresby, no jasně, klasika zase. Jedna z láhev, musím tě říct vína, ty vole, láhev mlíka v lednici, brácho, tady máš, no jo. No, takže tady se už no, tady si jdu pokakal, no jo. Víš co, tak běž. Co bych tě tam vymáchal v tom záchodě? Jakoby místo toho, abych tě nemusel jako changeit, víš co? Počkej, ty jsi asi changing mat, já to chápu. To jsem spláchl. Haló, dítě, proč se nechceš jako... Aha, jo, mám nápad, počkejte. Tak, hop. Really? Totálně jsem ho dropl do záchodu, počkej, musíš takhle, hop. No jo, kdo pak to je, že ty koukáš tak natraceně zražitelně, víš co, já ti... What a fox. Kámo, co já se tu zachovu, vemte si, že přijde prostě máma, víš co, zkontrolovat to dítě a já, hele, sorry ženská, ale hodil jsem vám dítě do hajzlu. Co se stane, když spláchnu? Počkejte, to mě zajímá. Cože? Počkejte, tak to musím ještě jednou zopakovat. Čup na to, ježiši. Kokos, totální kanon. No dobrý, už tě nebudu trápit. Již počkej, nepadej zase jako. Hele, něco jsem sebral. Hustý, sebral jsem ducha. Počkej, tady je plínka. Zmizelo nám dítě. Co tady děláš, když jsem raděchu jeden malej, no? Tady máš plínu a jdem spát. No jo, ty jsi spokojený dítě. Tady je zamčeno, tady je taky zamčeno a ty bys měl mít postýlku tady. Máš dobrý koberec, holka, teda chlapče. Tak, lehni si a já se potřebuji to dostat tím, že získám tady tohle. Potřebuji ještě čtyři tady tyhle ty získat. Já ti zhasnu a jdem to asi hantit po celém baráku, nebo já nevím. Počkej na rodiče na gauči. Jako víš, mi to nedělá problém, na ně klidně počkám, ale mě by zajímalo, kde jsou ty další kočky, abych jako rád si je nasakoval. Ještě jsem čili nebudu na tom gauči, já tady. Hele, pumpkin.
Hustý. Počkej. Já mám nápad, já mám potom úplně dobrý nápad. Víš co, sednu tím na gauč, zatím se prostě vyčilíme na gauč a budu čekat na rodiče. Hele, přede mnou je ta kočka. No, možná asi usnu na tom gauči. Ajajaj. Dítě z hůru, děkuju. Můžeš kdyby brečilo odsuť. Já chci něco vyzkoušet. Vezmu si dýni. A když už jsme jako v té tematice Halloweenu, někdo nechal otevřeno. Halo, klapek, kam jsi zmizel? Tady, ne, ty musíš být. Ježíš Mariano, kdo pak to, ježíš, ty máš tu hubu. Já jsem halloweenské dítě, ježíš ty. Ne, že by to vypadalo ještě o to víc creepy, ale pane bože, máš na hlavě dýni. A co ti stalo sakra s kolenem, však to máš baby, ale máš dobrý short, máš dobrý tričko, víš co, ale bráško, lenic tady do postýlky, já ti zhasnu a jdeme zpátky na televizi koukat. Ty. Hajzle, spí sakra, takhle se mnou nebudeš hrát, jako že budeš otvírat dveře a zavírat. Jo, já jdu koukat na televizi. Ale já potřebuji ještě 3 ty duše, já nevím, kde mám najít ty kocoury, nebo co to bylo. No, to najdeme, yes, ok. Takže já jdu spát, já jdu prostě reálně spát, víš co, ale noc číslo 2. Podívej, je to vtipný, moc mi nepřijde, že by to bylo nějak vtipný, takže chci vidět ty vtipné věci, co mi to dítě ukáže. Nebo se najdu před dveřmi, ale počkejte, mi chybí ještě 3, potřebuji fridge pro, můžu zasnout, rozsvítit. Hele, klíč, máme klíč, kámo, máme reálně, již, jsem ho dropl, no nechám ho tam, počkej, máme klíč, ten klíč něčemu potřebuji určitě, klíč potřebuji potom. Ale někdo tam zavřel, někdo tam, sakra, jako zkouší brát, ježiš, víš, aspoň nemusím pro tebe chodit nahoru. Hele, tady ti mám tohle a vem si jako tu dýni zpátky, abys vypadal jako, jak správný dítě. Hele, ale mě by zajímalo, jo, mám tě vzít na changeující table, abych tě vyměnil tu plínku, protože jsi posral. Ale já chci ty kočky najít, mně chybí ještě 3 kočičky. Já nevím, kde bych jako mohl tady vypátrat, víš co, jestli třeba tady, nebo jestli se bude jakoby potom ukazovat postupně ty kočky, ale asi, tak já ti jdu hodit plínu. Hele brácho, zdrhla ti plína, víš co? Zdrhla ti plína nahoru. To já musím chytit. Do prči, co když tam bude duch? Buf. Někdo nám otevřel. Hele, tady je plína. Talisman, ty vole. A nějaký podlak. Není třeba něco dole? Není. Můžu tady? Nemůžu. Já potřebuji tu kočku. Další. No, já vezmu tu plínu, no. Ale ten talisman je docela cool, jako. Halo, je tady někdo? Hele dítě, kde ty furt sakra vězíš, ty vole, ty mi tady furt zdrháš. Tady seš? Yes, tady máš plínu. Tak, a jdem spát. Víš proč? Trošku jsem sebou škubl, jo, protože trošku mi to jako vyděsil. Mě zajímá, k čemu je ten klíč, já chci zjistit, k čemu je ten klíč. Yes, tak tady, to. Máme kočku, jde satanistickou místnost a nahrávku. A curiosity in July, following such a sweet spring, it started when I took this job, but I was not the first. They are with me. Night fell the first day. And the hours dragged on. Still we cared for the child. We spoke of Haster and Casilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls. Oh, the sin of such innocent eyes. Clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike. More precious than jewels, more soothing than music. More awful than death. Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now. Nahrávka je u konce. Řekl nám to tady příběh a jdu za tím dětskem. Já jdu za tím dětskem, protože jdeš do postele. Jdeš do postele, chlape. Ještě vypadáš tak zatraceně creepy, ale mám jako tady dramatickou místnost, víš co, kde tě můžeš tak zavřít a můžeš tam třeba číst knížku. Takže jdeš do posílky. Já chci otevřít tu krabici, ale já nevím, kde jsou ještě ty dvě poslední kočky. Dvě poslední kočky, a to asi v průběhu si myslím, jakoby získáme ty kočky. No, jasně, zavřu ti dveře, já radši zavřu dveře i tady a radši zavřu dveře tady, protože já nevěřím tomu, že by se něco tam nestalo. Jdu se prostě večerej na gauč a snad bude teďka tahle noc úplně v pohodě. A spím. Máme další noc u konce. Dobrou noc, sladký sny. Já ti ukážu svoje sny. Takže dítě mi chci ukázat svoje sny, dobře, máš to mít, takže, go upstairs, proč to dítě nemůže zase teďka, a zase nemá dýni, ale proč to dítě sakra nemohlo samo teďka se portnout tady dolů, protože bych měl jednodušší tu práci a nemusel bych nahoru chodit, kde jdeš, je, čau, aha, já jsem tě jenom jako pošimral, jakože ču, no jo, tak já ti zavřu, jo, mám najít něco k snědku, takže, tady někdo počmaral zdi, sakra, to se mám měl líbit, nebude. Ajajaj, sakra, mě to nechce jít až tak dozadu. Ježiši, já chci tu kočku najít. Hele, není třeba tady ve sparáku, kočka není. Máte tady pavučinu? Jo, tak já jsem jdu podívat.
Víš co, lednice dlouhá kráva a mám to. Nezavři mi hlavě. What the fuck? Kámo, prostě v nějakým motelu najednou. Kámo, what the fuck, já jsem prostě v motelu nějakým. Úplně totálně někde jinde jsem se teleportoval. Není teď třeba ta kočka někde? Ne, není. A čum, a najednou jsem zpátky. Jo, takhle, takže my bydlíme celou dobu v motelu. Já jsem myslel, kámo, že bydlíme jako... Že bydlíme v rodinném baráku, ale ono bydlíme v motelu. Asi zavřu radši. Ale jakoby už se nám to zpřístupnilo. Co řveš ty démone? Tady máš. A chtěla by to asi jako vyměnit plínu, víš to, takže tady seš. Potřebuji kakat. Ne, kecám, nepotřebuji kakat. Hop. Ah! Ty degeši. Dobře, dáme, pánové, potřebujeme talisman, nutně potřebujeme talisman, tady byl tady upstairs, ty kokos, fakt jsem se lekl, talisman a vymítat ďábly, ty parchante, počkej, až napřijdu, kámo, nebudeš tou hlavu točit jen tak. Mám tě jako začít vymítat asi, na hajzlu. Totálka jsem to dítě tady vypnul, totálně jsem ho vypnul, vole, na hajzlu. Já mi zajímalo, ale kde jsou ty kočky, jako? Feed me, jako to je krásný, že se chceš nakrmit, já tě vezmu do postele. Co zkoušíš, jako? Já bych chtěl facku. Počkej, co to jako znamená? Že ho nemusím nosit. Že to dítě nemusím nosit. Kam zmizelo to dítě? Ty kokos, tak tam je asi do pekla. Dobrou noc. Ty krávo, už to začíná, dostala velký update, takže... boy. By tady měly být i nový jumpscary a celkově ten příběh by měl být možná trošku úplně jiný a my se nekámo nejdeme na to podívat. Takže, jsem tady. Tady je moje dítě ve žlutém a ono chce nejdřív, abych mu dal battle, ne, že by, abych tady s ním hodil nějaký battle v rapu, ale abych mu dal... Co? Flašku s... já jsem tady zakoukal na hajzlu, no to je no, flašku z lednice, tady je králík. Okay. Ale my ne, za králíka teďka nepůjdeme. Já půjdu nejdříve nakrmit, takže mu tady vezmu ty krávo, ale nic se docela plná. Teďka tady máme okurky, rajčata, sír, krávo. Co to je třeba něco jiného? Počkej, jen si to. Tak, já mu prostě plejsnu přes ksicht, já mu prostě plejsnu přes čelo plátek síra. Bum. Počkej, já mu tam ještě hodím třeba rajče. Takže šéfe. Kámo, ty jsi ten sír hodil na zem? Ne. Bum. Vypadá jak indická princezna s rajčetem na hlavě. Hele, tady něco je. Doctor's gift log. Potřebuju 7 duší. Hej, brácho, ty jsi to sežral? Hele, víš co, vem si to zpátky, tady si vezmi tohle ještě a já ti jdu dát. Dobrý, máš to furt na hlavě. Nebo že bych mu tam hodil toast třeba jenom? Ej, já ti chci hodit toast o čelo. Tak, nech si ho tam. Běž zpátky. Já jsem ti chtěl jenom vzít to. Počkej, ty to furt zhazuješ. Tak, ale vidí úplný hovno. Teďka vidí sír a toast. Dobrý, já ho nebudu trolit. Tak určitě. Já nebudu trolit, prostě vezmu si tady battle z fridže a jdu ho nakrmit. Tady máš. Spokojený, jdeme. Ajajaj, tady se jde pokakal. No já to je ten sír, bráchu, já to vím. Tady tě nejdřív položím a jdeme ti vyměnit plíny. Hej, co jako děláš? Víš, jak bude po tobě smrdět na zem? Hustý, tady jsou normálně nový vázy, ty vole. Počkej, já půjdu ještě nahoru, ale já potřebuji nejdříve vychangit, protože to dítě jako si tady ze mě střílí. Prostě hází tady jako joky na mě a myslí si, že vole, já to nechám jen tak. Prostě pálí plína tady na zemi, brácho, tady to máš. No jo, a jdeme spát. No jak je vysvátej, ne kulišák, ty vole, jak je šťastný, když konečně nesmrdí po hovínkách. Já tě jdu hodit tady zpátky k tobě do pokoje, protože tady je zamč... Otevřeno. Hustárna! Tady máme. Ty krávo, tady máme půdu a pračku. Když hodím do pračky. Tak, můžu. No a. Ne. Kámo, ty oči nemá, já mu skoro vypadly z držky. Jak se mu začaly točit jak kolotoče. Vojta Neymar. 4D. Můžeš si to zastavit? Sorry šéfe, ale fakt si smrdil až tak moc, že jsem tě musel vyprát v pračce. Já chci dát na tu půdu, já potřebuji klíč, brácho, ty asi nemáš plíně schovaný, co? Ne, víš co, pojď si lehnout, ty krám, máš docela, wow, máš tady jedno křeslo, ty vole. Tady můžu sednout? Jasně, read, já, počkej. Find a storybook and, jasně, mám najít knížku a sednout si a jdeme číst pohádku. Pohádka o kočce, nádhera. Takže budeme chvilku ticho a budeme poslouchat pohádku. Ty vole, pobavila se, baví ho to ta pohádka. Kámo, nikdo nezajímá tady tahle pohádka, vole,
to je pro to dítě, víš, to tady je týpek, který prostě asi mlátí vole kočku, ale já, aha, to je všechno, to byl celý příběh, hele, tady kočka. Kočku mám doma. Jak usnul, ježíš, to je super, konečně vidím, jak usnulo to dítě. Počkej, tady máš docela spoustu hraček, no ale já ti tady ty hračky nechám, ale já potřebuju vole nějaký ty, potřebuji jednu duši, kde najdu duši? Nemáš tady duši schovanou někde, to je reading chair, jasný, ale potřebuji duši. Aha, takže reklama, čum, já s ním hodím tady do koše, hop, tak ne. Dobrý brácho, ty spíš a já jdu taky spát, ne, já si usednu na gauč, mám čekat na rodiče a koukat na televizi v sofě. Je tento příběh inspirován skutečností? A nebo je to jen páchorka? Nebo spíše na gauči, takže, ale já bych rád otevřel ten toybox, ale nebudu tady nejdůležitě tu jednu duši, jdeme chillovat, jdeme hodit chillout. Ne, dítě se probudilo, ne, tady není, já ho musím jít vyzvednout, ne jako vyzvednout ze školy, ale musím ho jít vyzvednout z jeho postýlky. Tady otevřel dveře, to dítě je najednou dole, víš co, hele, já mu radši vezmu tady šachovnici, nebo ne šachovnici, vezmu tady dámu, asi to je dáma. Nevím. A mám vzít baby zpátky do bedu, bum, ty jasně, ty chceš tohle, bum, vem si to, ne, dobrý, tak do postele, počkej, já mám nápad. Oh, hey. Co když s tím hodím do koše? Počkej, hop, ne, já jsem si trefit. Nebudu tady, vole, si s ním dělat prdel. Ale tady jsou stopy kočičí, by the way, stopy kočičí vedou na půdu a já chci do tu půdu se jít podívat, co tam bude. Tak, lehni si, aha, takže ty chceš hračky. Aha, takže tě mám prostě kočku, jo? Ale nechceš přičít zpátku, co? Nice, malba. Yes, můžu tady zatočit ty vole globusem. Ty král globus, o tom jsem dlouho neslyšel. Tak, a jdeme. Zavřeno a jdeme chillovat na gauč. Okay, let's go. Hej, brácho, co jako zkoušíš, vole? Co jako zkoušíš? Já ti říkal, že budeš mi zavřeno, ne? Že se nebudeš se vole vytírat zadek a budeš tady furt otvírat dveře. Tu, jdeme na gauč, up. No jo, ale v té televizi nedávají ty vole, však jim ani nefunguje ta televize. Oranžovej obraz. A noc dvě. Smích. Koukej. Přijetě vtipný. Já ti říkám, že to není vtipný. Dobře, brácho. Takže, noc číslo dvě. Mám vzít battle. Ty už koukáš na televizi, na co koukáš? No, na úplný hovno, ale to je vedlejší. To je vedlejší, brácho. Hele, ten máš dobrý malby. A počkej, můžu otevřít. Mám nápad, já musím něco vyzkoušet. Hele, ještě předtím, než je nakrmím, tak s tebou musím vyzkoušet jednu neplechu. Počkej, tak, běž tam, tak, zavřu. Takovej kanon. Ježíš, to bylo super. Čum. Totální kanon, ty vole, jak od pirátu. Čum. A bum. Kokos, husiárna, co brácho? Hej, to bylo jako za trest? Kámo, kde je battle? Víš co? Vem si, ještě jedno. Tak, kámo, ty jsi mě zamkl. No a jak se mám asi dostat? Já jsem asi čaroděj, ne? Když je tady vole zavřený s dětskem. Kde najdu? Jo, aha, on to možná schoval někdo do nějaký poličky. Víš co? Teď tě tak přetáhnu. Ne. A nebo mám nápad. Já se s tebou prostě nebudu srát. Jdeš do lednice. Emotional damage. Tak. Jsem mu skřípl hlavu. Ne, tady musí být někde battle. Tady je battle. Takže ty jsi jako teleportoval zpátky do toho. Do stoličky. Tak, vezmu tě na changing table a jelikož ti smrdí. Ale jestli s tebou zkusit ještě jednu takovou, tak a tak. Good job. Bylo to, jak se spláchne a najednou vystřelí. Bum, to je ono. Tak, tady seš, seď. A teďka zmizí. Proč má ta plína oči? What? Ona ukradla normálně, reálně. Ona stýlnula sakra láhev a zdrhá mi pryč. Počkej, plína. Kámo, co to je? Tady mám reálně handit plínu, ty otevřela dveře. Hustý. Hele, budeš hodná plína. Jau. Dobře ti tak. Hustý. Tady je dudlík pro všechnu emergency. Haha, dobře ti tak. Máš dávat pozor na cestu. Dementní plína. Může se to sama vole, že narazila do stěny. Tak, tady máš. Pěkný oči, brácho. Fakt jako povedený oči. Co tady s tebou ještě můžu udělat? Já bych rád tu duši našel. Víš co, já tě hodím do postele a půjdu se pát do toho pokoje. A hlavně, já se chci dostat nahoru. Jak se tam dostanu, kámo, kde najdu klíč? The key to secrets. Ok, to potřebuji. Hele, víš co, já ti zavřu na chvilku do pokoje. Já ti zavřu tady do postele, tak. Jo, já ti za chvilku půjdu číst. Já potřebuji tu knihu tady. Je tady, ten klíč. Jdem nahoru. Co tam bude? Schválně, co tam bude? Sázky do komentářů. Myslíte, že tam bude, duch? Pennywise? Tak, jdem nahoru. Jsem na půdě. Fakt dobrý obraz.
obraz. Taký papír. Wow. Tady kámo normálně vymítali ďábly, si myslím. Ty krávo, tak co tady bude? Pojám se blíž. Tady kočka. Neříkejte mi, že si kam teleportuju. Wow. Wow. Musím se teleportovat za kočkou. Já vím, že mám najít book, vole story book a mám mu číst, ale já se chci pojat tady ke kočce, které tady u měsíce. Kočko, hlavně nepadej dolů, hlavně nepadej dolů. A ty oči? Nevím, ta kočka začala šeptat a zmizela. Co mám jako dělat? Mám tu kočku najít? Ne, já jsem back. Přijde to kámo, to bude mít další pokračování. V roce 2022, který už je, takže tam bude něco s kočkou. Je tady napsáno soon a někdo tady počmáral papír. Dobrý, já na to prdím. Byl jsem na půdě a jdu za dětskem. Here we go again. Tak jsem slezl dolů úplně ladně. Dobře, tady zavřu, tam už jsem byl a jdu mu číst jeho oblíbenou pohádku, kterou jsem učetl a potřebuji, aby to dítě... Aha, to je, tentokrát je to o králíkovi. Nádhera. Wow, ty demente, tvoje oblíbená knížka, ty mi takhle vystřelíš z ruky jako. Jasně, ty chceš nějakou hračku, abych ti dal do toho. Já tě mám třeba kačenku, ne, kačenku nemůžu. Kámo, kde najdu sakra tu jednu duši? Já potřebuju najít jednu blbou duši. Okej, okay. Já ti mám pokračovat ve čtení, tak dobrý, ale já jsem chtěl najít tu duši ještě, kterou tady asi... Aha, hip hop, hop. Hustiárna. Jak to zaklapl prostě. Už spíš. Yes, vytrul kámo jak po kalbě. No jasný, tak já tě zavřu a jdu hledat. Není tady duše, tady je mikrovlnka, co já, aha, tady je jako kazeťák. Já nejdu za kraj jednu duši blbou. Mám, že tady je pračka, vole, k čemu mi tady ta pračka, pak hovnu, víš co, ta duše bude možná tady, někde. Tady je kabelka, kniha, ten duch, ne, ne duch, protože otevřít dveře, ale ten dudlík emergency je fakt dobrý. Nice! No 6.12, to je sice krásný, ale já potřebuji jako box otevřít tady tenhle. Aha, takže to mi nejdu ani otevřít dveře, ty jsi prostě zamkl. Ty jsi reálně prostě vzal klíč a zamkl ses. Tak pojď. Toybox. Můžu dostat hračku. Kámo, jakou hračku by si chtěl? Chtěl bys si vláček, doktora, blok, balón, basketbal, doktora. Aha, všechny hračky. Čum na to. Yes, to je ono, to jsem potřeboval. Pojď. Konečně si můžu zahrát basketbal tady, ty vole. Třetí koš, ne, jdu koukat na televizi. Ne, někdo zvoní. Není druhom králík. Kdo je tam? A přišla mi zásilka konečně, přišel mi novej toustovač, abych mu. Toasty 4000. Let's fucking go. Takže tady máme tohle a konečně. Počkej, ještě zavřu, což mi tady někdo běhne. Halo, je tady někdo? Ne. Nevím, jak ten týpek rychle zmizel, ale sotva jsem mu otevřel a týpek už prostě byl fuč. Noc třetí. Good night. Sladký sny. Já ti ukážu moje sny. Tu, jdeme koukat na. Ajajaj, někdo se nám probudil, nějaký malý. Já už to rozbalil, anebo to rozbalilo to dítě. Ale hlavně je to, že Toasty Maker je tady. Pak budeme dělat toasty. Kam dal bych si toasty. Abych si nemá toaster, teda toastyho. Čo je tý malej? Okej, okay. Já ti zavřu a jdu ti udělat toast. Are you okay? Yes, jdeme mu udělat sírovej toast. Proto jsou tam ty síry, to dává smysl. Takže, hodím mu tam nejdříve tohle. Pak bych ti tam mohl hodit sír. Pak ti tam hodím šunku. A cibuli bych tam asi moc nedával. Možná, že to rajče bych mu tam mohl hodit. Aha, já tam hodím asi úplně všechno. Kamo se zebli, jenom já ti říkám, že se zebli je ze sere z tohohle toastu, protože to bych ani já nežral. To jako je strašně přeplácený toast. Jo, až je... Jeden toast, tak. Tak to si bude chutnat, ty vole, tak to jako... Tak, vím to tak, že toast nebude. Aha, jdeme dále, jdeme proto. Dítě chce nakrmit, musím nakrmit to baby monster, wow. Halo? Hustý, teďka budeme kámo lednicí normálně jak mrazík. Jo, to je bludiště ještě k tomu. To je kámo mé lednicové bludiště. Můžu otevřít? Okej. Okay. Já jsem kámo vyšel v jiných dveřích, ty vole. Zdár, brácho, tady máš, ty vole, ty se tváříš docela dneska nějak na pruzeně. Jdeme ti vyměnit plínu ještě. Ty vole, se nevím, vyskočíš potom, jako když nějaký jumpscare, tak si mě neprej, tak já mám baseballku, když tak jako schovanou. Češť baby. A, to jsem nečekal. Kámo, to děláš tak rád, všechny ty hračky začaly levitovat. Čau. Ty krávo, to dítě, ty vole, to je kulišák, to je kulišák, normálně tady nechám všechno kámo levitovat, ježiš, to je tak super. Počkej. Jo, já musím jít kámo do emergency upstairs, protože ten parka kámo po mě hází ty dropy, dropuje, ne, tady. Oh! Ty dekeši, blbej. Tak, konečně, potřebuju mu dát, potřebuju spacifikovat. Kde seš ty démone, vem si dudlík do pusy, wow. Ty vole, jak jsem ho uzemnil. Ale ty máš knížku a jdeš číst někomu. Aha, já mám ji za tebou, já myslím, že to je jako nějaký. Aha, dobrý, proč jsem, wow. Já bych jako rád, aby si šel spát, víš co, mají na sobě dudlajze. Dám ti tam třeba nějakou hračku, dám ti tam kocoura. Hej, co to jako má znamenat, tak ti tam hodím ovečku. Dobrý, spokojený, ne, vezmu si knížku a jdu číst, tentokrát o ovečce. Jo, takhle, ono se to odvíjí, tohodle ta knížka si vždycky teďka tady ovečka, která je docela zhrzená a jdeme mušit pohádku. Tahle pohádka nevypadá moc jako friendly. Aha, zajímavý. Aha, tak tahle knížka, prosím, je docela hororová, k tomu už tady začaly lítat hračky, on se díval na nějaký trůně, nějaký král a já mu teďka kámo budu asi líbat nohy. Noc číslo 1. Yes, já chci, ty vole, dobrý sněhulák, já chci Christmas chapter.
speciálně je tady Christmas Eve, sledující ze stínu. Tady je i vánoční písnička. Aha, tak ne, tak to byly jenom rolničky, který tady vole začali. Dámy a pánové, počkejte chvilku. Zkuste tam jenom zanechat 2500 lajků pro pokračování a pro tohle video a do komentářů napiš, jak se moc těšíš na Vánoce. Máš na to 3 sekundy. 3, 2, 1, teď. Těrka, no a počkej, kámo, ty koukáš na televizi? Počkej, proč máme vlastní krb? Ty koukáš na televizi, která kouká do krbu. Teda krb kouká v televizi. Hele, já si tě za chvilku půjčím, ale ty krávo, ty to máš, ty vogo, ty máš docela jako dobře vyzdobený house. Uhuhu, hustý, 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 můžu to zapnout. Je, drácho, já chci zkusit ještě jednu věc. Počkej, já si tě vezmu k sobě. Ty jsi posral, já jsem to slyšel. Matýšek se posral. Já slyšel, jak jsi uprcnul. Finally. Hele, nemáme náhodou nějakou větší koupelnu? Nebo se mi to zdá jenom? Hele, brácho, hele, sedni si jenom tady na chvilku do hajzlu, jenom na chvilku si tady takhle sedni, nekoukej, a jenom tě splá... miluju to, miluju to, miluju to, miluju to. Up, ty vole, to tady vypadá, jak kdybych střílel home run baseballovou pálkou. Nobody's catching that, man. Hele, šéfe, já si tě tady zatím položím. Nebo počkej, ty něco pověď chceš, že? Ty chceš, abych tě položil. Wow, dobrý ty. Dobrý, táci tady jsou mrkve, brambory, hustý, hustý, hustý. To ještě hodím do toho, do vánoč. Ne, já si s tebou hodím tady koš. Op. Yes, ty má dobrá roznožka. Totální švihadlo tady házíš, ty vole, jak baleťák. Co když tě tady takhle nechám jako v tomhle chillit? Hele, já tě tak asi nechám, nebude ti to doufám vať. Dobrá fotka, kámo, to sfotil ty, čum. Hele, nečum tak na mě, sakra, těmi očima, čum. Nečum na mě, nesírej na mě. Ne, dobře, tak já tě vez. Ty jsi zase prdel, anebo krkl, nevím, ale tak sedí si do ty židle. Okej, okay, mám vytáhnout krocena z trouby, teda krocena z lednice, teda jestli jsem idiot. Je to, yes, krok, yes, on se reálně krocena. Ne, počkej, já to krocena musím udělat. Tak dobře, já hodím do trouby, kámo, já krocena nikdy nedělal. Což to spálím, mi potom to dítě asi dá přes držku, že to spálím. Tak běž do trouby a mám přidat dekorace na vánoční stromek. Ale však ten vánoční stromek už je na... aha, tady jsou dekorace. Já myslím, že už je nazdobený, ty vole, že tady má na sobě tady tohle a světýlka. Dobře, já tam hodím, ale proč dítě se mnou nezdobí ten vánoční stromek? Jedna, další, pojď, dítě. Fuj, jsi prase. Kolik tam to mám hodit těch dekorací, však je tady to strašně moc. Hej, já se chci hlavně podívat ještě do jiných pokojů, protože zatím tady dole. Sorry, jsem prasklinu dekorací. Hej. Já potřebuju star. Počkej, já mám nápad, chytej. Op, ujež. Ne, sakra, ty to nechytáš vůbec. What? Tak, no, to je fuk. Počkej, ale kde vezmu sakra hvězdu? On se po mně, abych vytáhl hvězdu, kterou tam mám hodit. Já si myslím, že hvězda bude nahoře. Ty tady zůstaň. Okay. Jo, jasně, mám jít pro hvězdu do atiku. What? Jak to tady vypadá? Zdravíčko, tady je moc jako, tady kabelka možná tak, ale tady to moc jako není vyzdobený. Maxime je tady doodlies. Tady bude někde hvězda. Ne, tady můžu možná tak recording. Není něco nahoře? Že bude hvězda třeba tady nahoře. Já úplně nevím, jestli mi tady chce. A je tady hvězda, ale ne, to kámo, to je dárek, sakra, nebo to je okno. Hele, to je Christmas tree, ale co je tady tohle, to je dárek. To je obraz, který je zabalený v dárku, ale mám to, mám Christmas star. Mám hvězdu od toho dítěte. Ty vole, dobrý fotky, ty vole, já si myslím, že to maloval 100% fotr toho dítěte. Máš tu hvězdu u sebe nebo ne? Yes, mám jí, hele, kámo, to dítě tam teď ale nebude. Já se pojám ještě do jeho pokoje, jestli ho má vyzdobený. Wow, to je super tady tohle, ta kresba, to 100% maloval on a ta hračka taky dobrý. Náhodou jako hezky je to vyzdobený. Ty vole, dobře to tady má to. Seš tady, já jdu vás do mě stromeček, ty mě čekuj. Ups, jak jsi to rozsvítil, au. Ne, krocan, sakra krocan, já to musím uhasit. Do hajzlu, já jsem, kámo, spal, hej, kam jsi šel teďka, ale já jsem asi spal krocana. No dobře, tak já tady jdu hodit. Tady je krocan a... kámo, já jsem se asi posral. Ty vole, to dítě si, kámo, krklo jak 40 letý možinál z hospody. Jak jsi sežral toho krocana tak rychle? No, ale ty jsi teďka i toto posral. Tak, a kde máš plíny? Hele, počkej, kde najdu plíny teďka? To je docela problém, já nevím, kde si schoval plíny. Jo, aha, já mám najít Christmas outfit od toho dítěte. To bude nahoře, ten Christmas outfit. Buď ho můžeš být u sebe v pokoji, anebo na půdě, ale já na půdu nejdu. Takže yes, Christmas, to je všechno, jenom Christmas čepička, tak jo. Jo, ale to dítě bude mít normálně Christmas oblečení, jak totální bowler. Mámo, sleduj, jsem bowler.
Kam jsi zase zmizel? Jo, vlastně oni, já jsem kámo idiot. Oni vlastně tady. Čau, už jsi posladil tady. Ježišmarja, to je super. Bráko, ty vypadáš tak roztomile. Víš co, běž do záchoda. Běž do záchoda. Jak jsi zmizel? Haha, jsi zpátky, vítej, já se musel umít trochu. Počkej, ta hračka byla i nahoře, sakra, co dělá i tady doktor Pluší. Já ho radši spláchnu, nelíbí se mi zrovna moc jako. Já ho radši spláchnu, já s tou hračkou nechci mít nic společný. A tak je zpátky. Mám tě vložit zpátky do tvojí židle? Mám to hodit do koše, ty kosti z toho krosana, kámo, ale to dítě sežíralo celý krosana a mě nenechal ani čtvrtku. Jo, my máme vysavač v koši. Jo, hustý brácho, viděl z naší novou lednici, jak máme protáhlou s krocanem, který kámo svítí normálně jak na půlnoční. Do hajzlu. No a my jsme asi jako přišli... Oh! Komu? Cože? Do hajzlu? Jo, snowball fight, počkej, dej mi taky koule, yes, bum. Však ten sněhulák si krká celou dobu. Kámo, miluju, že jsem teďka házel, že jsem si dával koulovanu tady se sněhulákem. Hele, jsou další koule. Hele, zkus na mě vyběhnout. Já mám nejdeště toho krocana tady někde. Tady jsou lahváče, yes, tady je krocan. Ale nechci z vás nikdo sousedu na krocana? No. Jo, já mám vlastně ještě ujat v troubě, tak já ho tam vložím. Hele, tohle nebylo otevřený. Nevím, kdo mi to otevřel. Kam jsi zmizel zase, sakra? No, tak já to hodím třeba do... ten flag. Počkej, co mě jít? Jo. Počkej, to tady nebylo, sakra. Kámo, to je ten box, který se točí a z toho vyskočí clown. Yes, to je ono. A nebo to vyskočí pepej námořník. Ale kdy byla ta klika tady? By the way, dobrý kresby, jako táta asi taky trochu posedlej, ale já si vezmu tu kliku a jdu to otevřít, kámo. Z toho mě vyskočí nahatej Santa Claus. Yeah, čau, jsi tam narval, ty vole, pojď zpátky do toho, do high chair. Jo, počkej, ale krosat se tam ještě, co tady dělá zase sakra tenhle mimoň? VTF, však oni tady na každém rohu, ale já potřebuji krosat na... Mám jakou troubu, která vždycky to krosat na vystřelí, jako, má jak ze zbraně. Ne, kámo, zkus to sežrat zase na posezení a ne, konečně jdeme jíst spolu. Tak jo, máme tady rodinnou večeři, je, yeah, hračky. Je... Posraný sp... Cože? A pos... tak tohle je docela dr... Sný... Oh my god. Co se to právě semlelo? Že tady začal lítat krocan a je dárky, ha, to se začíná kompenzovat. Hele, toj box, co bych si vzal třeba balon? Hustý čum. Up! Nemůžu, ale já si otevřu dárek, který dárek bych si otevřel? Třeba tenhle. Pěkně. Pěkně. Je zbraň! Jsem ho rozstřílel, ty vole, nádr. A co je tady? Autičko! To nechci, já chci zbraň. Počkej, však už jsem otevřel dárky. Kde jsou ještě další dárky? Proč mi koukáš tak divně? Já si tu zbraň vezmu. To auto jakoby je na baterky asi. Já mám kámo otevřít dárky a já už jsem otevřel všechny dárky. Christmas presents. Což jsou ještě dárky někde nahoře? To autičko furt jezdí. On mi to řekl otevři Christmas presents, ale já už jsem otevřel všechny dárky, takže neříkejte mi, třeba je tady na půdě nějaký dárek. Ne, jo počkej, tady jsou dárky ještě. Ale tyhle dárky jsou fejkový, tyhle dárky nemůžu, tyhle, tak to je strašně děsivý, tady bych normálně bejt tím dětskem, tak bych tady nikdy v životě nešel. Dobře dítě moje, já otevřu všechny dárky a padly z toho docela dobrý hračky, ty vole, teďka mi z toho padlo želetadýlko a kterou z hračka, která hračka by mohla být lepší, 100% ta zbraň a mám vzít dítě do postele, ne, počkej, umí to lítat? Hustý čum, kam to letí? Tohle pusím na zem? Jo, no to havarovalo, dobře, jdeš spát, už Vánoce skončili, sice si oslava se svojí chůvou, když tvoje rodiče tady nejsou, ale mě to je putná, běž si lehnout. Ty chceš hračku? Tak na. Dobrý, ne? Já ti zavřu zpátky dveře a běž spát dítě moje. Já mám jí koukat na televizi na gauč a budou tady ty hračky furt lítat, nebo ne? Já bych možná zavřít dveře, ty vole, a tam je moje letice. Jdu koukat na krb. To je fakt super. Nemáme krb, tak máme krb v televizi, která ještě k tomu zrní. What the fuck? Teď to vypadá, jak kdyby ten krb se najednou... What the fuck? Je, kočka! Černá kočka asi od Danice, ale to není dobrý znamení, že... Ale máme kočku! Ty vole, děcko bude rádo, že máme novou kočku. Hej, ale to je divný, že máme kočku. My jsme kočku mít neměli, ale... Kam zmizela ta kočka?
Ona přede, já jí slyším, jak přede. Jo, tady je, ty oči, ne červený, modrý, tak pojď, kam jdeš? Ne, nechceš jít, nemáš plánu jít tady nahoru, doufám. Já si myslím, kámo, že ona šla tady, protože tohle je místo pro kočku. Yes, ona kouká na tu malbu, která je schovaná v tom dárku. Tak co, co bude? Co bude, chceš to otevřít? Chceš to rozkrábat? Nebo co chceš dělat? Hustý chceš... Nevím, ta kočka je asi kouzelník. Ta kočka je asi docela jako čarovná. What the fuck, dámy pánové, tak tohle je... Oh, kámo. Ne, to dítě. Minule jsme skončili při našich Vánocích, kdy jsme šli za černou kočkou. Co? Která nás potom poslala úplně do prdele. Ale hlavně... Kamo, ten výtah nějak buguje, ty krávo. Sorry, už jde nahoru, no sorry, ale jde to jako by 65, 47, sorry, to je nějaký naspeedovaný výtah, ale já jdu za černou kočkou, která by měla být u mě v baráku a Oh my god! Kamo, nahoře jde do dupe, nahoře jde do mé kamo, běhají sloni asi. Oh hell no! Sorry, brácho, ale já jdu, oh my god. Hele, tam je kočka, tam je černá kočka, a kde je vůbec sakra naše dítě? Nevím. Mám nasledovat černou kočku, ale hele, brácho, já si asi k tomu jako možná něco vezmu. Já si vezmu tady třeba uši, ale však by tady měla být moje děcko, který se vole hlídal. A kamo, tady nikde nemé, není, ty vole, tady moje pára omítka, ty vole, já jdu za tu černou kočkou. Já jdu za ní, brácho, protože už na mě čeká. Já jsem si tady vysral, ale to ne, tady má kamo, všude tady moje bordel. Všude je zamčeno a ona po mě chce, aby šel na půdu, a není třeba. Ne, kamo, tady je zamčeno. Proč je ten barák nějak nakřivo, že ta kočka normálně ten barák. Tak, to je lekl, ty vole, že mě někdo pustil televizi. Dobře, já jdu nahoru, nezajímá mě ta nahrávka a černá kočka by měla být omega kamone tady normálně a ona mi táhne do jejího obrazu, ty vole. Hele, kočko, počkej na mě, kočko, počkej. Dobře, jdeme, omega, tam má dobrý oči, jo, ona kamone mě skočila, kouzelník do obrazu a já jdu za ní asi, já mě skočím asi za brácho, tak kouzelný obraz mě normálně, hele, tam je dítě, omega, dobrý, tak jsme vevnitř. Kamo, doufám, že to dítě půjde se mnou, že ho nebudu muset znovu hledat, ale já jsem kamo na střeše. Já jsem na střeši a tady obří měsíc a tam je ta kočka. Já tady máme stopy. Dobrý, já jdu nasledovat. Já jdu followovat, ale já bych chtěl radši hlídat to dítě. No, přišlo, že jenom vrtá to má venku formule. Hej, kočko, jak se vás jmenuje? Dávám, napište mi do komentářů, jak byste pojmenovali tu kočku. Napište mi jakýkoliv jméno, jak byste pojmenovali tuhle černou kočku. Jo, a dejte like. Hej, hej, kam jsi skočila, kočko? Já jdu za tebou. Dobrý, ona je pryč. Tak já jdu asi zpátky, nebo nevím, ne, začal jsem kámo šejkovat hlavou. Dobrý, mrkal jsem a Curiosity. Rychle, jak jen můžeš, následuj mě. Ne, aby ho viděl ten černý portál, nebo ten portál prostě jdeme za kočkou, která je, kámo, to je roztomilá, kámo, jsme v nějaký pohádce přijde teďka, že jsme jmenuje teďka v pohádkovém obraze s černou kočkou, která tady, kámo, někde je a já bych rád jako našel to, ale ona, kámo, tamhle vzadu, kámo, to vypadá tak úžasně, můžu si vzít knížku, ale já tu knížku nechci, to dítě, kámo, zůstalo, to dítě zůstalo za obrazem, WTF, to dítě zůstalo venku, tady si můžu přehrát recording a ta kočka tam je tam vzadu čeká, kámo, to je nějaký kouzelný zámek nebo hrad, nebo já nevím, tady je lopata, tady mám zase nějaký lever, abych si otevřel tady tyhle dveře, kámo, to fakt vypadá jak pohádková říše. Fám pořád následovat černou kočku, tu tady všude rekordery, tady, wow, to je shutdown, to je jaká konzole, ale jdu za kočkou, hej, hej, čičí, jo, jasný, já tam dát knížky, aby se mi to otevřelo. Já jsem si, kámo, říkal, čemu je ta knížka, že ji můžu piknout. To tady jsem tady, kámo, zahodil, kdyby to byl nějaký vole odpadek. Dobrý, druhou knížku, ale potřebuji ještě jednu knížku, tady někde vypadá. Ale tady je pila, víš, abych to kdyby, kámo, mohl, tak to mě rozřežu, ty vole. Ještě jednu knížku, kámo, kde je tady? Mám si vzít olej. A do čeho mám nalej ten olej? Já nevím, jestli knížku jako mám. A tady je ta knížka. Tady je ta knížka, ale já bych to tu páku tady k tomu. Jo, tady, kámo, nesmí žádný děti. Tady, kámo, nemají přístup žádný děti. Ne, my jsme někde ve sklepě. OK, tady je poslední knížka a otevři mi. Ej, však už jsem to tam. Já to mám udělat podle postupky. Rozumím. Což znamená, že tohle patří sem, tohle sem a tohle sem. Yes, však jsem tam dal ty knížky. OK, tak jinak. Jo, to tam má být. A teďka. Hej. Jinak 4, 3, 4. Kočko, pusť mě tam. Já to už nemůžu removnout. Já mám tam třeba nějakou jinou. Můžu si třeba šroubovák, že bych ti to píchl třeba do zadku. Pustíte si, kámo, normálně pracanský věci. A tady je knížka ještě, aha, takže tohle byla asi špatná knížka. Jo, jasný, 1, 2, 3. Je to tam, kámo, zase, já se vezmu šroubovák s sebou. A jdu někam do sklepa, já se vezmu šroubovák, abych když tak mohl tady někoho. To je nějaká pec, ty vole, a tady je zamčeno. Tady je zamčeno, tam je páka, furnace a já, jo, mám tam hodit uhlí. Yes, můžu tam hodit uhlí. Hodím to, kámo, uhlí do pece. A to znamená co, že jo, jasný, že to mám asi nastakovat úplně na maximum, takže mám dávat uhlí do pece. Úplně v pohodě. Kámo, to vypoukne za chvíli, to se tak
sakra, to reálně vybouchne, ty vole, já mě možná běžet, já radši běžím pryč. Já to dost možná měl otočit, když to bylo úplně na maximum. Dobře, tak ještě jednou. Teď se mi o to říká tajná skrýš. Nice, tajná skrýš, ty vole, tady se kámo možná tak vejdu jenom myši. Jak kanálama tady lezu nějaký homeless. A tady svítící houby, to je docela cool. Halo, kdo je tady? Tam je páka normálně. Tam je páka a bylo tam pírko napsaný. Kámo, ty kočko jedna. Ale tady další. Tady je ta hračka. Nebo máte radši kočky nebo psy? Pište do komentářů. A to znamená jenom jedno, že tady to mám otevřený, ta kočka asi běžela tudy. Jo, já tady mám prostě prozkoumat, a kde je ta kočka, brácho? Kde je ta kočka? Černá kočka by tady už někde měla být. Halo, máte výtah? Já se můžu načupovat pivo tady. Přišlo, že tam někdo kámo seká krumpáčem. Kam to jsou nějaký cely? Tady reálně hazu dveře jenom. Jaj, tady je ta kočka. Já jsem si kámo, že tam někdo krumpáčem, ty vole, seká něco. A co je tam vzadu ještě? Můžu ještě tam dozadu se podívat? Jaj, jasný, tady máme baterii, šroubovat, broken, náčiní tady je. Oh, nice, můžu si otevřít bránu zpátky. Jo, to bylo ono, to je ono. Tak kámo, tady jak moje uniková cesta, kdybych náhodou musel zdrhat. A nemůžu nahoru po žebříku, kámo, jak nějaký knihovník. Ne, já jdu tam tu ženou kočkou, která už tady mě kámo čeká. Nějaký spisy, uka, tady je další knížka. Jo, to je nějaká květina, která má kámo tady moje Austin. Vypadá to mrtvě. A co s tebou kočko mám dělat teďka? Nice, ty jsi mi dala robota. Je to robot? Je to robot, ale já bych mu měl dát asi funkční baterii, která byla tam vzadu. Já to chápu. Můj robot chce, abych mu dal funkční baterii a pak tady bude kámo lítat jako divej. Ukaž. Get battery, yes. A doufám, že ta baterie ještě nabitá, ale vypadá, že je asi fresh. Si mu kámo se tu baterii někde vole nabíjet, nebo si musí koupit novou do Alzy, tak to bude fakt bomba. Nice, robot funguje. Kámo, vypadá trošku postižený ten robot a jo, mám ho vzít nahoru, abych ho opravil. Takže dobrý, už aspoň nemusím kámo s kanálama jak totální bezdomovec, ale můžu to vzít teďka krásně tady těmi dveřmi. Tu, jdeme nahoru, jdeme opravit robota. Jaj, nice. Mám ho hodit tady? Tady hodím robota a jdu ho opravit. Už se k němu kámo připojit, jak totální Android. Funguje. Aha, takhle to mám dělat, brácho, já jsem je klikal jen tak, jak jsem chtěl. Oh my god, boom, nice, už jsem ho načaržoval, teď jsem ho nabil toho robota a teď ho nabiju ještě pořádně. Sorry robota, já jsem nechtěl, brácho, to se stalo fakt jakoby omylem. Jdeme znovu. Nice, nabiju, kámo, ještě poslední charge. Ne, sorry robote, to se fakt stalo. Nice, ještě trošku, nice. A já jsem ho kámo zase zranil. Kámo se stává občas robote jenom. To se jako mi nestává furt, že bych tě takhle vždycky chtěl zranit. Je nabitej na maximum a kámo ten můj nový kamarád, ty vole. Já jsem ale čekal, že tady bude vole, pořád interakce s dětskem a tady bude, kámo to jmenuje Newty. Čau Newty, čau šéfe. Oh my god, oh my kámo, mě vytisknu něco. Jo, jasný, mu došla náplň. Počkej brácho, já jsem to viděl. Jemu došla náplň, takže já jsem viděl to péro předtím. Jo, kámo, je prostě hrou se na nějakého opraváře, dám tady najít vole, inkoust, screwdriver, wrench, taky nechci. Jen třeba tady v šuplíku, tak ne. A tady, to vypadá, že to není moc fresh. Kamo, ono se přiblížilo, to dítě. Ono se mě přiblížilo, to nechci recording. Já si myslím, že musí jít zpátky a to dítě kamo za chvilku skočí normálně skrz ten obraz. To nefunguje, výtah. Tady potřebuju tu páku a kde? Zase screwdriver, já potřebuji ink, tady hammer, hlavně tady kámo, miliarda načiní. A tady je inkoust, ten nuts and balls. Není třeba tady inkoust? Tady není inkoust. Já si myslím, že inkoust bude dole nejspíš. Všude to tady vypadá, že tady žádný inkoust není dobrý, tak já dojít inkoust. Ten bude tady dole. Víš proč? Protože jsem to tady viděl. Charging, screwdriver. Kam můžete najít inkoust? Mě ta hra se mě dělá kámo Sherlocka, ty kokos. Není třeba tady inkoust? Ne, tady jsou moje lahvinky vína. Bomba, slyším nějaký zvuk, takže tady možná bude zvuku kočka čekat. Tady je knížka jenom. K čemu mi ta knížka asi je? Nemůžu si tady jít do díry, nemůžu. Není třeba nějaký dveře otevřený, že bych je tady jako by od. No dobrý, tady jsem se zavřel dveře, locked. Ne, to se otevře. A kámo, kde mám najít inkoust? Zase miliarda inkoustů tady je vylita. Kam všude tady je inkoust rozlitej, ty vole, jak blázen. A já fakt kámo, nevím. Zase koul, to nechci, James koula. Takže inkoust bude někde tady. Tady taky vylitej inkoust. Ne, tohle nechce. Počkej, to je olej, ale on nechce olej, on chce inkoust. On najít ink pro Newtyho, ale jo, dobrý, už byl jako nemluv, pojď, já ti tak fuku jakoby oživím. Kábel. Jediný šuplík. Tady je vole inkoust. Jasný, už tomu rozumím. Tady tohle je nádoba na ten inkoust. Tohle mám vzít a dát to robotovi možná. Jo, jasný, to je všechno. Aha, takže Newty je šťastný a dal mi srdíčko. Dík brácho, že jsi mi dal tady vole bytěcký srdíčko a jo, já musím ještě opravit asi ze spoda, kámo, nemůže chodit. Mám mu udělat nový booster. Počkej, já jsem ho tam možná asi neměl připojovat, když mi znovu, když mi jednou vypadl. Jo, jasný, a potřebuje, abych mu udělal nový booster pořád. Takže brácho, vyskoč si a já mám udělat nový booster. A kde mám udělat nový booster, jako já jsem nějak
nějaký vole attack a new booster. A kde tady mám najít booster? Tak pojď se mnou, brácho. Pojď se mnou, robote. Já si myslím, že dole bude někde ten booster. Nahoru jsme to opravili až, takže možná tady někde. Co bys chtěl? To je baterie, jasný, to je to. Jo, já už vím, kam ho mám připojit. Já už vím, kam ho mám možná teďka připojit, protože tady byly tady tyhle ty hovadinky. Ne, to bylo mrtvě. Sorry, brácho, jsem tě hodil na zem, já nechtěl, ale mám ti udělat nový booster. A já nevím, kam, kde ti mám udělat nový booster. Sorry, že ti tady tak jakoby trochu omlátím, ale to se stává, jo. To je taky jakoby riziko toho, že jdeš vůbec se mnou. Ej, blbej robote. Ty, tady je baterie. OMG, aha, on dokáže otevřít dveře. No tak to si děláte třeba kozy, kámo, že jsem ho právě připojil, že nepotřebuji k tomu žádnou páku a on mi otevřel dveře. Tady jsou dveře, tady roste strom, tady to můžu stisknout a tady ho mám znovu připojit. Je jasný, to nefunguje, protože tady potřebuji připojit mýho robota, ale horší je to, že já nevím, co můžu jako vypiknout. Když ho vezmu, tak to se zavře. Takže to nefunguje, brácho. Sorry, budu tady třeba za tím inkoustem. Tady otevřu nějaký ran dveře. Jo, jasný, takže tady vezmu tenhle booster, který mu piknu tomu robotovi. OMG, to je cool. Ne, já už chápu, tady to potřebuji hodit. Sorry, tak ne. Jasný, on chybí, já bych mu to jakoby moc rád hodil, ale potřebuju toho robota znovu jako vzít. Pojď ke mně. A ten ti mám připojit asi jakoby na tom, ale kámo, ono mi teďka bude připojovat k tomu robotovi a já to potřebuji na něho napojit, a ono mi to zase vyprdne, protože mi to ukáže, že nemám. Jak mám připojit nový booster, ty vole? Já půjdu ještě tady, tady jsem byl, tady jsem našel ty boostry, tady jsou taky další dveře, třeba tady bude ještě to zajímavého. Oh my god, tady jsou ty hračky. Tady malý plaší, tady prostě děti nemůžou a tady taky nemůžu jít a tady. Hustý, našel jsem doorstop. Oh my god, kámo, to tam bylo nějaký poklad. Totálně nějaký poklad a já tady musím založit dveře. Tak, teď můžeš jít se mnou, Newty, a teď ho musím připojit tady. Ne, já už chápu, tady. A teď ti to tam piknu. Teď mu to tam hodím, kámo, já miluju tu hru, úplně mi to baví jak sovině, úplně mi to baví, jak kámo, jsem to úplně nadšený. Může to baví stejně i vás. Tak, hodím tam booster. Dobře, tady hodím booster, tady hodím tebe, teďka to switchnu. Spravil jsem jeho robota a on umí levitovat. Nice, hází tady tyhle saltička robot. A teďka, kam sakra šel Newty? Hej, nechceš kačenku? Dobrý, tady kačenku nechám. On zmizel Newty, já nevím kam, ale zmizel. Možná mi šel otevřít. Halo, budeš tady třeba Newty? Tady asi Newty nebude. Možná tady? Ne, tady Newty, tady taky nebude. Takže brácho, Newty šel 100% zpátky. Určitě šel Newty zpátky, anebo bude možná Newty tady někde. Jasný, tady Newty není, takže Newty zmizel. A já mám teďka nej Newtyho, to dítě už tam nebude. A je tam furt, ale je blíž a blíž mi přijde. A kam šel sakra Newty? Hej, brácho, neviděl jsi Newtyho? A Newty, čau, Newty, kámo. To je úžasný, Newty, otevři mi. Je, aha, on chce ten, ne screwdriver, tady wrench, tady máš wrench. Tak to je třeba nejvíc bombový, kámo, on mi opraví výtah. Newty mi teďka opraví výtah a dítě se přiblížilo. Jo, neboj, brácho, já za chvilku mizím. Já jsem jenom tady potřeboval opravit výtah s Newtym. Co potřebuješ? Jo, olej, tady máš olej. Kámo, mi se strašně líbí, jak mi to posílá ty signály, co vždycky chce, abych udal. Nice, jak to dotankoval. Tady to do sebe kopnul, to je prase. Ale Newty, víš to, když ty, tak já taky. Jo, kladivo. Kde jsou kladiva? Kladivo, kde je kladivo? Kladivo, myslím, že bylo. Ale to už je zastavený, tam už se nedostanu a potřebuji kladivo. Já nevím, kde to kladivo jsem předtím viděl. Screwdriver, hammer, yes. Tady je kladivo, tady máš hammer a já už se nevím, že nemůžu zpátky. Jo, začal pískat, někdo začal tady prospěvat. A kámo, to spravuje totálně. Totální opravář výtahu. A do toho začal i spískat. Já to miluju, úplně stejně doufám, že i vy jako já. Nice, už mi on mi opravil výtah. Hele, šéfe, já mizím. Tudle. Čau, Newty. Newty? Dobře, tak já jdu nahoru. Hele, přijde mi, že děcko buď se právě portlo domů. Ježiš, baby. Je v mojí dimenzi. Laboratory. Robot tady zalejval květiny a teďka už tady na mě čeká u dveří, brácho. On bude chtít asi, abych ho tady do toho zapojil. Tak ale do prdele. Nice, dveře mi otevřel, ale já tady chci ještě pojít, co tady je, kamo, tak je to. Hej, já chci otevřít ty dveře, ale úplně, ty vole, tam někdo něco blokuje. Tam někdo blokuje ty jediný dveře, co tady jsou. By the way, ty obrazy jsou docela bombový. Tady kámo Santa Claus, ty vole, z roku 90. Tady je dítě v žlutém a tady jsou ty lišáci, což byli asi ještě lidé. Hele. Do těch dveří a tady jsou taky nějaké dveře. Oh my god, that's nice. Zamčeno a samozřejmě zamčeno, kámo. Co bych o tom očekal? Někdo tady asi natírá, nějaký malíř tady byl a natřel tady obraz k tomu. A tady, wow. Zkuste dát na tohle video 2000 lajků, jinak si tě najde dítě ve žlutém a do komentu napiš žlutá. What the fuck, brácho, tak tohle je docela brutální místnost, ale tady jenom roste květina. Jerusfera? Jo, ona žije, ta květina. Oh my god! Nice, tady potřebuju klíč, tady je toybox, hele víš co, já si vezmu. On zalývá zase květiny, robote, přestřelka, tu. Hele, sorry, to byl prank, jo, v pohodě. Vyliš mi kovový zadek. Jo, tady nějaký quest. Keep the ring spinning.
Jo, mám udělat, aby se kola točily, aby to šlo jakoby se točit. Červená plus modrá magnet. Teďka je tady červená, kterou jsem tady napustil. Ta červená nejela tady a červená plus modrá. Oh my god, to je agresivní ta květina. Hele, kámo, můžeš jí zalejt? Proč takhle chodíš zalejvat úplně jiný květiny? Hele, tady kočka. Jo, jasný, tady ho zavolám, aby jí zalil tu květinu, oni zaleje a až jí zaleje, tak mi givne možná klíč. Ne, oni posprejoval něčím. Oni mě znehybnil tu květinu. Nice, a ta květina... Prdí, prdí. Tu modrou věc hodím tady, jasný pattern, a teďka to můžu aktivovat a mi tady z toho něco dále vyjede. Už se tady kámo něco mixuje a teďka to mám asi zatočit možná. Teďka to přijde do toho kotle a kam ten robot zase letí, on letí zalívat květiny, asi rád zalévá květiny. A teďka napustím láhe voditěte a něco se kámo děje, normálně totální čáry máry magie. Oh shit. No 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 way. No way, totální démon, ty vole, tady po mě skočil. Yeah, je zpátky, čau šéfe. Já ho nakrmím, tady máš. Já jsem ho nakrmil, to je v pohodě, víc co. A teďka mi to dítě dává, jo jasný, a ono mi to dítě všechno přitáhlo a já potřebuji ten klíč, hele šéfe, takže bych rád jako, aby to přitáhlo, jo jasný, už to je. Tudududu, můžu otevřít dveře konečně a jsem tady na vyvarové, co tady je pec, trouba, aha, ve který můžu, já potřebuji kolo, to je první věc, a tady je zase dudlík, který budu potřebovat, až to dítě zase se znepřátelští, tak ho budu potom potřebovat. Tady chybí kolo a nevím teda, co mám z toho jakoby napustit, potřebuju, kamo zalívat zase květinu, fakt miluju, že zalívá květiny, halo, tady jsem nebyl ještě, tady je další obraz. A zborcená zeď. Do not drink. Nemám to pít. Kamo, to je prd, to je prd, to je prd. Ču, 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 čum. Já mu to dám. To ani prdy tady seslal, ty kokos. Červený je tady a zelený získám kudy. Ty chcete mi říct, že mám udělat nice, je tady krocan. Já možná mám udělat krocana. Co když tam toho hodím, toho krocana? Tak, a nebo udělat krocana. Můžu to dítě nakrmit, že bych udělal třeba krocena, nevím kde to dítě je, by the way, ani. Se mé válí na zemi, po pohodě, totální leháro tady. Kam mám hodit, ty mogu, já chci někam připnout, já ho zatím hodím tady asi do tohle. Dobrý, by the way. Jo, na zemi koube v tom, pohodě, totální výřivka tady z toho, no to je jedno, já potřebuji, kam on, to. Aha, jasný, já to vidím, no to jsem zatočil, to je hezký, ale... Jo, aha, ono to vcucne. Kámo, mi se hrozně líbí, jak mi dává ty rady. To je super, že je zpátky, ale k čemu to bylo, že ho to vcuclo? Aha, ono to vyhodilo tudy. A tam je ten klíč, ale já bych tu kámo potřeboval tu díru zaplnit, ty vole. Jest, teď to vcucne a odkud přijede? Aha, on přijde. A potřebuji, ať mi podáš ten klíč, šéfe. Ono to vždycky vyprne ven, že by to bylo ono. Kámo, je to ono, je to ono. Tak to není ono. Já už vím, brácho, jak to funguje, já už tomu rozumím. Teďka to zatočím. Ču, to je ono, to je přesně ono, to je kámo přesně ono, protože na něm funguje teďka ten magnet a on vycucne ten klíč, si myslím teda, doufám. Yes, ču, tak dobře zpracovaný, to je neskutečný. Jsem tady nějaký projektor, tady mám připojit asi robota. Hele robote, pojď ke mně, už nezalijuj květiny a pojď se tady napojit. A jasný, tady je, nevím, něco, nějaký psaníčko kouzelný, okej, takže to asi nefunguje. Hej. Kamu me... To dítě droplo právě knihu po mém robotovi. Zapl jsem, jo, teďka to bude fungovat, jasný. Musel jsem to zapnout v elektřině a teďka se mi tady jede mé žebříkos, let's go, a já můžu jít nahoru. Nebo taky ne? Ne, maximálně jsem pikl tady na vole psaníčko. Teď potřebuju to dítě se mě portuje pořád a já musím něco vyrobit. Jasný, tady je další věc, tady je další svíčka a já, kde je ten robot, kam jsi zmizel? Tady je, pojď. Potřebuju tě teďka tamhle. Dobrý, můžeš zastavit? Jo, a to je trouhelní, teda. Co? Jo, jasný, tady je další. Hej, přestaň házet kam po mým robotovi tady vole knihy. Hej, můžeš jít ke mi zpátky, protože nahoře, nice. A ty teďka vcucneš nějaký věci, ale to vcucneš kam to tady knížky, kde něm naletěli. Yes, to je ono a kočka mi právě začíná utíkat a já musím jít nahoru, protože tam jsou jediný dveře, kudy se můžu možná tak vydat. Jo, kam to tady dveře pro kočku, to je cool. A tady mám, jasný, tady mám zadat kód, který je, jak mám poznat, jaká je postupka toho kódu. Je to ono, a poslední je,
Oh my god, je to ono, jdu dál, konečně. Čady mě, jo, tady jsou masky od těch týpků, super, že tady máme vystavený a tady je žrádlo pro kočku, takže oni si tu kočku asi chovali a nevím, kam teda ta kočka zmizela, že není. Hele, děcko, nejsi se mnou nebo robota? Ne, dobrý, tak já půjdu sám. Oh, nice, teďka mé kamo, já jsem asi v tom domě, kde jsou ty, To děcko mě zhodilo. Tady je nahrávací místnost. Tady se buď fotili, nebo já nevím, ale tady bych potřeboval celá robota. Je, čau, brácho, už tady sedíš kam na focení, super. Open. Nice, jsou kamo, moje fotky tady fotili, ty vole, a tady, tady to dítě, robot, jasný, kamo, sorry, totálně úchylové to byly, ty vole, že tady fotili to děcko. Mám si vzít kamerafilm a jít vyfotit to dítě asi, možná? Yes, nevím, jsem člověk, to tam hraje, kamo, totální green screen. Boom. Mám fotku. Mám fotku, nice, šéfe, dík, že jsi tady portil. Jo, jasný, místnost není na to moc temná, musím potřebuji tu místnost udělat víc temnou, tady hodím film a jdu s tím děckem, no a kam mám ten film teďka jako hodit? Tady, jasný, a jdu si kouknout na film, paráda, co jsme natočili? Hezky se mi to povedlo, dobře jsem ty vole to dítě vyfotil. Jo, no to začal jenom hrát, to je super, ale jako já bych rád věděl teďka, jestli tady mám udělat ten film, jasný, a já už vím kam, já to potřebuju. Nevím, kde se tady vzala najednou ta páka, ale mám tady prostě páku, kterou můžu říkat zapnout, tady mi přijede květina, paráda, mám tady tuhle zhnilou kytku, která vypadá mrtvě. Mám ji oživit? Jak mám oživit tu květinu vůbec? Co jsem, kámo, nějaký oživovatel? Já tu květinu, kámo, oživím jak totální frajer, čum, kámo, čum na to. Totálně jsem teďka zabral tu květinu, která by měla být doufám na život, teďka tam insertuju ten film a tím, že to tam hodím, tak mi začíná hrát nějaký film. Nejdříve potřebuji vyvolat ten film a až pak to tam můžu vložit. Tím, že jsem to hodil do toho stroje a zase začali dupat sloni anebo dítě ve žlutém. Je to naživo, je to naživu. Oživil jsem. Květinu přijede Newt, nice, otevřeli se mi tomu ještě dveře, tady přijede Newty. Ten tu květinu zaleje a ta květina mi hodí právě její plot, který si piknu a ten plot tam půjdu konečně hodit. Tu. Jo, ale dítě už tady sedí, kam už čeká na to, na jeho dávku asi. A jdem to napustit, kámo, to dítě bude tak prdě, to bude neskutečný, kámo, jaký střely tam bude střílet. Napuštěno, teďka to hodím tomu dítěti, kámo, to dítě bude... Kámo, to pak Vietnamec. Kámo, totálně těžký dítě. Sorry, ale já doma, kámo, když mám to dítě dovedu, tak mi spadne. Vypadá jak panáček Michelin. Já mám hodit tady, potřebuju to rychle znovu, než to dítě, kámo, se portne pryč. Kámo, než to dítě se portne pryč, to nemůžu dopustit. Dobrý, už běžím, Newty, neboj, už běžím s tím 100-kilovým dětskem, ale to dítě začíná vyfukovat. Kámo, už běžím, Newty. Já to nestihl. Nevyfukuj se ty děcko. Jo, já už tomu rozumím. To dítě se tam kamo 100% zasekne, až to teďka povolím. Tu. Op. Čup, dělej, kámo, dokud jsi opažený, panáček Michelin, kámo, jestli tam zašprec to dítě, tak to je, nice. A jdeme do zahrady. Jdeme do božské zahrady. Wow, to je miliarda květinek, jsou tady koule, které budu muset střílet, zapálit a bum. Já nevím, kam jsem to vystřelil. Dělej, Newty, zalej to. No way. Já mám zastavit dítě, kámo, dítě začalo trhat zahradu. Kámo, to tady kope ty vole rukami a trhá nám zahradu. Ej, brácho, jak se tady valí, ale potřebuji to dítě zastavit. Dělej, zastav se. Kde sakra je? Jak ho mám zastavit? Nice, zastavil jsem ho. A kam mám hodit? Já ho hodím třeba tady dovnitř. Tak. Bum. Možná ho omračím. Taky může být. To je v pohodě. Dítě se otřelo někam. Ej. Ne, nebuď agresivní. Konečně mám poslední plot, který tam musím hodit. A můžu udělat poslední elixír nebo lek... Tvar. Ale robot mě zachránil. Robot mě zachránil před tím dítětem, který se vrátilo. A snažil se mi zabránit v tom.
abych to napustil. Oh my god, sakra, musím zachránit mýho robota, který ty vole navíhal do toho baráku a začal bojovat s dítětem ve žlutém. Oh my god, ten barák vypadá kámo strašně obrovský, totální zámek, ale já rovnitř, a rovnitř. Čau, jsem Lajkomen a chci, abys dal na tohle video like. A do komentu napiš like. To je kámo zatmění slunce nebo měsíce, no nevím, ale ty blesky jsou docela poprdeli. Já jdu do toho baráku. Harry! Jdu do baráku! Okay. Tady jsou kostky. Tady jsou kostky a tady jsou všude ty pařezy. Sakra, přijde mi, že oni jenom mají naklonil tyhle trošku do strany, ale můžu jít vytáhnout. No way, brácho, hele, jako co zkoušíš na mě tady, ty vole. Já potřebuji najít hlavně mýho robota, Kámo, tady je nějaká esence, ty vole, fialová. Co když to piknu, jo, ono to zmizelo. Ono se mě taky ze mě střílí, ty vole. Nechápu, co ty sakra pořád praská. Oh my god, brácho, ty jsi mě vylekal. Sakra, je zpátky, ty vole, s robotem. Čau šéfe, ty vole, kámo, kam jsi zmizel? No, že jsi šel bojovat s robotem, vidíš, jo, mi má rád, to mi má rád. Hej, dítě, žiješ, jsi tady, vole, tu fialovou kouli a jo, robočo, skala si vždycky zalévat květiny, ale jo, já tam mám asi hodit tady do kauldronu a jo, já mám udělat můj finální recept z fialové a zelené a ten finální recept promění dítě ve žluté ve slona. Ježiš, já si kam vezmu Newtyho, čau, já si vezmu Newtyho a kam můžu hodit Newtyho, sedí si tady, já vezmu dítě ve žluté, které tady valí kam jak odpadek, to tady bezdomovec na zemi, hodím ho na něho, ježiš, brácho, jako bej sakra, nejdi si ho prdele, jde se z něho dolů, bude to by sedět hezky jako jo, ne, že ho setřeš seš. No way, neskoušej kámo, já bych se k tomu přilepil tou pozdravou plínou. Jo. Ty jsi kámo moje retard. Jo, ty kámo, čteš tady? Tyka, já to čakuju. Já jdu dělat finální potion a finální potion se skládá z fialové a zelené barvy. A doufám teda, protože mi tak chybí půlka stránky, takže já doufám teda, že to je finální potion. Měl by to být ale finální potion. Jestli ne, tak já nevím, ale měl by možná jako mi najít. Je, tady je ten doktor. Jo, doktora, hej, roboté, tady máš doktora. Je to tam, dámy a pánové, tohle můj finální potion, který můžu hodit na dítě ve žlutém. Ono mi přijde, že to možná zmenší to dítě, protože to by mělo z něho udělat možná jakoby flíček, tady máš. Ano, to vážně zmenšilo. A co si mám kámo dělat, že ho to zmenšilo? Super. Dítě ve žlutém je small, jak totální mravenec. A co já s tím? Napadla mě jedna věc, což otevřu oven, hodím tam... Sakra, ono se zrovna zmenšilo, ale... Je. Ok, ne, já ho chci kámo zmenšit a hodit ho do té PC, jako totálního špunta, tak pojď. Ne, sakra, ono se zvětšil, dobrý, tak si běž kámo osmažit, tady máš talíř, ty vem, tady máš talíř, zase kámo, tady jsme všude ti doktoři. Jo, začal brečet, a to by je kámo jedno, že začal brečet, ale mě by spíš, wow. Mě by spíš reálně zajímalo, že co se stane, že zavřu třeba do lednice. Hej, on tady už kámo nový krocan, normálně kámo jenom nějakou já zůstaň tam, jenom jako byl krocan a mezi tím, co tu nebyl. Tam dělá ten doktor zase, Newty, počkej, rozhoda pouští. To jsem si třeba ani nevšiml, že Newty tady vytiskl tyhle fotky. Možná, nevím, možná musíme přijat to, co tam má být, protože jsme jakoby nerozlouskli, co je na té ztracené stránce. Což znamená, že tam musí být fialová. Fialová je ta první klíčová věc. A tady tahle věc tam nebyla, takže bychom mohli zkusit buď červenou a... Zkusím třeba červenou a uvidíme, jestli mi to vyvaří, to, co přesně potřebuju a žlutá, to by mohl být finální potion, ale moje dítě ve žlutém je zavřený v lednici. Jak tady sedí, tak pojď, šéfe. Tady máš nový potion. Hustý se začal točit jak Beyblade. On se točí! Ještě víc žlutá. To je, ono to je finální potion, který mám nakrmit tohle dítě. A tady se spavlo. Hele brácho, jdeme tě nakrmit. Oj se, já tě ještě krmit asi nebudu. Já už je nakrmím, já to kam ukážu, tady máš. Bum. Ty máš nějaký plamínky v očích, oh my god. Hele, Newty. No way. Najdi schody nahoru. Mám si tě vzít sebou a já mám najít schody nahoru. A jak mám najít ty schody nahoru, to je nějaký schodomen. Mám jít do Giro... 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 Giro...
Já si vezmu sebou, brácho, ale máš dobrý jako plameny v očích. To fakt jako cením miliardu. Možná. Hele, robote, kde seš? Jasný, ty chceš, abych ti vydal zapalovač. Brácho, chtěl mám vzít plamenomet. On chce mé poměr, abych vám vydal stěrky, ty vole, a podpál to tady. Ne, Newty se bojí, sakra, Newty se bolí. Já jsem se že ho bolí hlava z toho, ale Newty se bojí spíš. Nebo nemůžu třeba to děcko nějak zapálit. Já tomu rozumím, že chceš, brácho, abych to zapálil. Ale má totiž takový plameny v očích, víš co? Hele, Newty, jako by nechceš být spíš hradu, čím to mám zapálit, protože jako. Já úplně nevím, jaký mám možnosti tady, vole, ohně. Hele, páka nahoře. Mám nápad, mám úplně brutálně dobrý nápad. Tam tě hodím, teďka tě napustím. Měl by si začít hořet a BUM! Tady je pokoj asi od dítěte ve žlutém. No way, my jsme reálně zpátky v tom baráku. Hej, nebuď tak nasranej, nebuď tak nabručenej. Oh my god, všechny hráčky tady po mně, bráko, ale nebuď tak nasranej. Zavři tu hubu, nebo ti tam vletí bráko moucha. Mám jít do peci, já mám jít do kuchyně, ale kudy mám jít do kuchyně? Dobrý, jedu zpátky, tak čau. Mám nápad, možná potřebuji Hele, neblázni, šéfe, potřebuji emergency dudlík. Mám specifikovat dítě. A kde to dítě? Ježiš, Newty, neboj se, brácho, já tě zachráním. Já to dítě specifikuju. Musíme jít nahoře. Yes, je tady, brácho, tady máš dudlík, tady máš finální dudlík. Jo, tady se najednou spavly dveře, dítě usnulo v pohodě, má dobrý palčáky na rukou, jak kdyby byla zima, ale jo, to bych mohl teďka zaktivovat, aby to přestalo střílet blesky. Ono to ani nefunguje, jo, mám nápad. Wait a minute, že potřebuji tohle zaktivovat. Oni věděli, že to je nějaký démon, to dítě ve žlutém, protože tady nakreslili obří křížek. Kámo, nějaká observatoř proti tomu děcku, protože tady jsou všude vykřížkované děti. A oh my god, tady nemůžu. Jaj, to je ono, a poslední páčka, bum. Já to zastavil a dítě ve žlutém začalo lítat. Tady je nějaká černá díra, brácho, tam je nějaká černá díra. Ale já mám nápad, já mám brutální nápad, počkej. Kámo, man, Newty tady není. Dobrý, Newty, nezajímáš mě, ale nechtěl. No way, brácho, neskoušej. Mám jít do bezpečí. Já potřebuji do bezpečí, kudy mám jít do bezpečí, tudy mám jít do bezpečí, 100% je to ono. Kamo, musí to být vodo, dělej, zavírej, to dítě vykopne ty dveře, to je Newty, já vím, že se bojíš, mám zabarikávat na dveře. Dobrý, musíme utéct s Newtym, co máš Newty? Boost up, ok. Jo, on mě vypustí nahoru, kamo, on mě vypustil nahoru, ty vole, oh my god. Dobrý, jdu ven, dějte se tu hezky. Nevím, někdo asi zavolal výtek, ale já jdu ven. Jo, jasný, já mám najít na zahradě ztracený věci, do který to můžu zavřít. A to je jedna část, a říkáš, že druhá část tady někde spadla. A což se spadla dolů, ty vole, celou dobu. A já tady budu muset, tady je ztracená část, bráko, totální fotbalový balon, ty vole, z toho udělám. No. Mám to nadrychle Newtymu, dělej Newty, běž, Newty, utíkej, ty zpátky, tyhle tam. Newty usnul. Newty je vyčerpaný. Newty potřebuje novou baterii. Jo, tak dej Newty. Víš, co zatím odpočíje Newty a doufám, že kámo se ti nic nestane Newty. Já to jdu zatím hodit do těch dveří. Newty, zavři ty dveře, Newty. A buď opatrný, Newty. Newty, ne. Co si mám dělat, že to je i stupik? Aha, tady to mám dát. Dobře, Newty, drž ty dveře. Tak. Je to zpátky, je. No way, Newty. Oh, kámo, dětská mumie jde po mě. Dobrý, sejmu ho to. Že by byla dead? Ne. Newty. Come on, Newty umřel. On reálně, Newty umřel. Newty is gone. Hele, Newty, tak běž. Hele, co se děje? Ale já tam kámo zahodil mé stůlku od banánu, ale... Dobrý, Newty, hele, bylo mi se bylo dobře, ale já potřebuji teďka tu kouli se uvnitř. Hezky, pěkně tady jedu. Teďka potřebuji tohle a co bude s těmi dveřmi? Co bude s těmi dveřmi? Tam je nějaký tajný secret place. Rád bych se vrátil zpátky do toho baráku, když jsem byl kámo blbá chůva a místo toho tady ty vole
totální dobrodružství podnikám. No a za těmi dveřmi je dítě ve žlutém třeba 20krát. No way! Co si to provedl? Ten týpek, který se snažil držet to dítě pod zámkem, nebo letliže držet toho démona na úzdě, přišel. Tohle ještě není konec.